Počkej, tady máš ty vole. On to narval do mě, já jsem běžel. Ivo, možná by bylo dobrý, vlastně to není na čas, je? By měl jeden šancu prostě vyhrát nejlepší na té jedno. Ale se přihlásí ostatní. Bohužel. A tak jeden z vás nenak postoupí dál. Ne, musí dát góla. Musí dát góla. Hlavně trefte ten balón. Cipe, hlavně góly. Cipe góly, jo, góly. Tam bych nestáhl vzadu. Běž a... Hej to ne! Zátěží z kolena, brutálně, krve! Super. Takže na konci musí být gól, jo? Nezapomeňte na to. Super. A to děcko s ním ráno. 3, Takže Cipe, 2, musíš být rychlejší, protože 1, jdem na to, pojď! Chci se zapsat! To řeže ty vole. Teď! Narvi ho! Kolik je běhu? Jo, má, uměl se s kolenou. Cipe zklamal! To umí asi ty kola.